Dajme pani, zdravím vás dnešného videa na hru Black Mesa Research Facility. To bude prvá kampaň na hru Cheese do Black Mesa. Dúfam, že ma aj dobre počujete, ja nebudem rozprávať a počúvajte túto hru. Dobré ráno. Vítejte v dopravním systému výzkumného zařízení Black Mesa. Tato automatizovaná souprava slouží k bezpečí a pohodlí zaměstnanců. Je 8:47. Teplota na povrchu je 34 stupně Celsia s předpokládaným nárůstem až na 42 stupně Celsia. Zařízení Black Mesa je za všech okolností udržováno na příjemných 20 stupňů Celsia. Tato souprava míří z ubytoven úrovně 3 do testovacích laboratoří a kontrolních zařízení sektoru C. Pokud je vaší zamýšlenou destinací oblast vysokého zabezpečení za sektorem C, budete se muset vrátit do dopravního centra v oblasti 9 a nastoupit do soupravy s vysokým zabezpečením. Pokud jste dosud nezadali svou identitu do systému sítnicové kontroly, musíte se nahlásit zaměstnancům Black Mesa. Zařadí vás a vám pak bude povolen přístup do oblasti dopravního systému s vysokým zabezpečením. Vysoké toxicity materiálů, se kterými se zařízení Black Mesa běžně pracuje, je v dopravním systému zakázáno kouřit, jíst či pít. Během jízdy prosím, nevystrkujte své končetiny ze soupravy. Také se nepokoušejte otevřít dveře, dokud souprava zcela nezastaví ve stanici. V případě nouze musí cestující zůstat na svých sedadlech a vyčkat dalších instrukcí. Pokud je nezbytné evakuovat soupravu, zdravotně postižení zaměstnanci mají přednost. Držte se prosím dále od elektrizovaných školení a pokračujte do nouzové stanice, kde vyčkejte, dokud nedorazí pomoc.
Připomínáme, že 10-boj výcvikového kurzu zařízení Black Mesa se koná dnes v 19.00 v budově úrovně 3. Semifinále pro zaměstnance s vysokým zabezpečením bude oznámeno v samostatném zabezpečeném přenosu. Pamatujte, na vaší tělesné zdatnosti může záviset více životů než jen ten váš. Máte přítele či rodinného příslušníka, který by byl cenným přínosem pro tým zařízení Black Mesa? V oblastech zacházení s materiály a zabezpečení nízké úrovně jsou i hned k dispozici volná pracovní místa. Pro více informací prosím kontaktujte zaměstnance zařízení Black Mesa. Pokud máte známého se vzděláním v oblasti teoretické fyziky, biotechnologie či jiné pokročilé technické oblasti, kontaktujte prosím náš tým pro nábor civilistů. Zařízení Black Mesa poskytuje všem stejné podmínky pro zaměstnání. Upozornění pro všechny zaměstnance zařízení Black Mesa. Pro trvalé zaměstnání ve výzkumném zařízení Black Mesa je nezbytné pravidelně podstupovat kontroly radioaktivity a biologického nebezpečí. Nedostavení se ke kontrole moči nebo radiace je důvodem pro okamžité ukončení pracovního poměru. Pokud máte pocit, že jste byli během vašich povinností vystaveni radioaktivním nebo jinak nebezpečným materiálům, neprodleně kontaktujte svého bezpečnostního pracovníka pro radiaci. Pracujte bezpečně, pracujte chytře, závisí na tom vaše budoucnost. Souprava přijíždí do testovacích laboratoří a kontrolních zařízení sektoru C. Odstupte prosím od automatizovaných dveří a vyčkejte, dokud strážník neověří vaši identitu. Před vystoupením ze soupravy si nezapomeňte zkontrolovat osobní zavazadla. Děkujeme vám a přejeme vám co nejbezpečnější a nejproduktivnější den. Dobré ráno. Máte zpoždění. Víte, Barney se tu v poslední době moc neukazoval. Asi mu už konečně přišel účet z baru. Vy jste si odříznul ten copánek.